Jedeme, jsme furt v Česku, je to špatný. Je to fakt super, těším se. Postěžujte si. 70, no tady já si vezmu brownie. Já ochutnám oboje. Konečně jsme tady, nebylo to, už jsme tady, bohužel to tady není po těch 3 hodinách, takže to bylo asi 4 možná 5. No, takhle jsem se teď dělal, alespoň. Jsme tady, Dneska jsme 10 hodin. Rodiče říkají, že to budou jenom 7. Nevím, co se pokazilo. Nech mě bej. Ne. Tady. Don. Jsme v Gdaňsku po 10 hodinách. Zítra budeme mít celý den vlastně projít Gdaňsko. Chybíš mi, brácha, nejseš tady. Krásný to tady je, to fakt jako strašně pěkný. Moc se mi to líbí a těším se hlavně na zítřek, protože na zítra buď pojedeme nějakou lodí, no prostě.
Ježíš, to je krás. Kráska. Tak kolik tyhle ty lodi, jo, že to šlo až na... To je úžasný. To je co? To je nádhera. To je úžasný. No jo, tak to je jasný, že to... Ale to tady je pěkný, máš tady ten nápis, máš tady tohoto. Máš tady hodně věcí. Je to tady super. Děkuju. Na to šlo, podívejte na... Tady máš ještě s tím kapesničkem. Jdu, čus. A vezmu rozhlednu. Mají výbornou, no. Mami. Je výborná. Nie, natáčím. Tak jo. Zítra budeme mít celý vlastně den prostě prozkoumat vlastně Daňsko. No, krásné Daňské, protože Daňsko je fakt skvělý polský území, kde jsou dokonce i grafické obecně jakože věci. Takže jdem první a zatím to tady vypadá fakt skvěle. Někdo na kytaru, mám to natočený na mém mobilu, někdo na kytaru hrál od Radioheadu Karma Police, což není má jedna z favoritů, kdyby tam začala hrát třeba Iron Lung nebo, já nevím, Bulletproof, tak rozbrečím se možná. Musíme táto vytáhnout. Já bych si dala něco k snědku. Něco na ham. Jdeme pařit. Jdeme pařit, že jo? Co si dáš? Co si dáš dneska k pití? Pivko si dám. Co si dáš dneska k pití? Si dám pití, Jo. Já si dám pivo. Vidíte paní Edy? Jo, to ukážeme. Tady se kurví pivo. Dámská jízda tohleto. Pivo. Mám jedny brýle, druhý brýle. To má dobrý. Ale vypadá to dobře, mám rada ananas. Dej si nějakého frťána. Máme dojezenou pizzu, máme něco pro tátu. No, vezmeme tátovi. Je tady krásný kostel, už nesvítí, už je nějak okolo 23:00, ale to moc pěkný. Už to odbilo. Je to krásný. A uvidíme se zítra. Na lodi.